Tak, dobrý večer, vítám nás na přednášce Korida, mučení, ani kultura, ani umění. Možná se vám zdá, že je to téma, které by nás tady v České republice nemuselo až tak trápit, ale ukážeme si, že to není úplně pravda, zejména skrz turismus, který má velký vliv na to, že korida do dnešních dob ještě stále se může dít. Takže je to v podstatě takový fascinující fenomén, o kterém jsem věděla hodně, ještě než jsem se pustila do zpracovávání přednášky, ale až při tom zpracovávání jsem teda zjistila, jak hrozný to je a že by nebylo vůbec špatný pomoct španělským aktivistům aspoň nějak minimálně s tím nějak to vymítit. Takže, jak jsem říkala, je důležitý dělat osvětu, protože lidi často to považují za něco naprosto jiného, než to ve skutečnosti je. A turisti, jak říkám, jsou hnacím motorem, díky kterému korida ještě do dnešních dob funguje. A my jako Češi, jako návštěvníci Španělska, tomu docela přispíváme. Takže i nás se to týká. Mimo ostatní zajímavosti, tak je docela fascinující, že korida byla v roce 2013 prohlášena za nehmotné kulturní dědictví Španělska a tím pádem je v podstatě nemožné ji zakázat, protože, jak si pak dále řekneme, je to považováno za protiústavní akt. Takže to je jenom tak pro začátek. Tak, co to vlastně korida je? Je to v podstatě všechno, co obnáší souboj s bíkem. A může být buď korida, kdy hlavní matador toreador je na koni, anebo bez koně. To je teď ta běžnější forma. Tak potom tady jenom taky základní termíny, které možná budu občas ze zvyku používat, tak abyste rozuměli. Tak je třeba taurino, to je stoupenec bíčí koridy, zastánce, pasivní účastník nebo aktivní účastník. Antitaurino je teda někdo, kdo zase naopak bojuje proti tomu, aby korida byla vymícená. Pak trošku matoucí pojmy, protože u nás v podstatě známe jak termín toreador, tak matador. Toreador je v podstatě slovo nadřazené, znamená to každý, kdo s bíkem bojuje. A matador je ten, který má, jak říkají, tu čest toho bíka zabít. Plaza de toros, tak spíš kdybyste se s tím setkali při návštěvě Španělska, tak je po našem arena. Jsou to taková ta kolosea, je to skoro v každém větším, často i menším městě. Tak, fiesta známe zase něco jako takový pozitivní slovo, jako party nebo tak, ale v našem kontextu je to teda oslava, jako býčí slavnost. My na tom pravděpodobně nezhledáme nic slavnostního, ale tak se to označuje. Tak, potom velice zajímavá je symbolika, co se týká bíků. Nedopátrala jsem se toho, jaký to dává smysl, protože symbolika obecně jako bíka je taková ta jako temperament, vášeň, odvaha, divokost. A bík je v podstatě jako neoficiálním symbolem Španělska, což jestli jste někdy ve Španělsku byli, vidíte ho úplně na každém suvenýru. Je to taky to přesně jako klasika. Gazpacho, bík, víno, flamenco, takový prostě ty klišé, jako by Španělsko neznamenalo nic jiného. Ale co je mi teda záhadou, tak je to, že bík je taky jak kdyby totemický zvíře španělský a nechápu, čeho vlastně se dosahuje tím, že ho potom zabíjí. Jakože jako, jaká je symbolika toho zabít svůj symbol, něco k čemu vzhlížíte, jako k symbolu svojí země. Tak, potom teda ještě taková zajímavostka, kde korida je legální a kde není. Nevím, jestli někdo máte představu, jak to je, kde se na ní můžete podívat. Je jasný, že u nás ne. V podstatě by si lidi mysleli, že v rámci Evropy už je to taky vymícený. Tak korida je do dneška legální v 8 zemích světa. Je to teda samozřejmě Španělsko. Je to Portugalsko, kde teda od roku 1928 není legální býka zabít v rámci toho vystoupení, ale pokaždý ho zabije potom profesionální řezník. Takže ani tam neunikne, ani tam to není žádná bezúhonná zábava. Ve Francii, tam je to teda úplně minimálně, ale určití politici zatím pořád stojí, jsou to nadšenci, takže ani tam korida ještě neskončila. A pak je to teda Mexiko, v určitých státech Mexika už je to zakázané také, ale v určitých státech je to zase velice podporované,
Potom je to, myslím, Ekvádor, Kolumbie, Venezuela. A Peru. V rámci Španělska je to teda, se nekonají bičí zápasy jenom na Kanárských ostrovech, protože tam se prostě nějak usnesli na tom, že to nechcou. A v Katalánsku, tam je to teda součást trochu boje proti za svébytnou kulturu, ale mají tam zase spoustu jiných bičích oslav, které nejsou o nic lepší. Ale jenom třeba pro zajímavost, tak v Katalánsku to zakázali v roce 2010, protože nevím, jestli víte, a Španělsko má 17 autonomních oblastí a každá z nich má svou vládu. Oni to teda zakázali, ale potom to někdo dal k ústavnímu soudu a ti to anulovali, že nemají právo, že je protiústavní zakázat koridu v Katalánsku, protože tím šáhají vlastně na právo těch lidí si ty bičí slavnosti užít. Takže asi tak. A musím teda říct, že když jsem ve Španělsku žila, tak jsem se od začátku hned začala účastnit těch protestů proti koridě. A je to poměrně jakože ostrý boj proti těm taurinos. Demonstrace byly docela násilný chvilkama a musím říct, že tam dělají teda velkou práci, aby to vymítili. Částečně se jim to daří, ale ne dost. Tak, tady jenom pro zajímavost, kdo jste byli ve Španělsku, určitě znáte tady tenhle symbol, vyskytuje se i na suvenýrech a všude. Je to takzvaný Toro de Osborne, Osbornův bík, ale není to teda původně jako symbol Španělska, je to reklama na nějakou brandy společnosti Osborne. Je jich asi 92 po Španělsku a můžete si povšimnout teda určitých znaků na tom bíkovi, které odkazují na tu mužnost, na tu virilitu. Visí to tam proti každému západu slunce. Tak, tady jenom pro zajímavost takový kontrast v Malaze, bíčí arena, jak kdyby kontrast toho starého a moderního světa. Tak, něco málo teda k historii, protože to, že je to historická záležitost, tradiční, tak je jedním z nejčastějších argumentů. Podle mě to teda není úplně validní argument, používat to, že se něco dělo 2000 let zpátky proto, aby jsme to pořád podporovali. Nicméně je to argument číslo jedna. Takže jenom teda ve zkratce, vznik koridy se často spojuje s Koloseama římskýma, ale není to úplně tak. Pravděpodobně ten původ je ve světě Keltů, Keltiberů, který bojovali s praturama, takže to byl souboj opravdu člověka a zvířete, kde byla potřeba velká dávka lstivosti, odvahy, protože to byla velká nebezpečná zvířata a lidi v té době měli opravdu jenom špičatý klacek a nebo teda s nějakým kovem na konci, ale museli se snažit. Oni potom časem je začali odchytávat a místní, většinou mladí muži dokazovali svou chrabrost tím, že to zvíře dokázali skolit. Z Kolosií byly pravděpodobně převzaty ty formy těch aren, které jsou kulatý, aby to zvíře nemělo jakoukoliv možnost se schovat, aby v podstatě nemělo jinou možnost než bojovat. On se teda říká, jako, že bojují, ale oni se v podstatě jako brání. Mně vždycky přišlo absurdní tomu říkat jako boj, když je to v podstatě obrana, protože jim nezbývá, jak uvidíte, absolutně nic jiného. Tak potom ve středověku se z toho stává zábava bohatých, zábava aristokracie, kteří si dokazovali taky svou chrabrost. Byla to vždycky taková ta představa muže s kopím, který bojuje proti zvířeti. Pak v období renesance baroka, jak řekl 16. až 18. století, se to převezlo do Ameriky, což byl teda další dar Španělům Jižní a Střední Americe. Já myslím, že od 1529 se tam dělali taky první zápasy. A v 18. století se vlastně ustálují pravidla a vzniká korida, jak ji známe, nebo teda respektive neznáme dnes. Takže se vymýšlí speciální zbraně, které se budou používat, rozděluje se zápas do těch fází, jak funguje dnes. A co je důležité, tak vznikají první toreadorské školy, které založil jako první tady Francisco Romero, slavný toreador. A důležité je to proto, že se z toho stává v podstatě biznis. Jsou lidi, kteří to studují, kteří to pak vykonávají jako povolání, tím pádem vznikají i speciální chovatelé, kteří šlechtí tady ty bíky. To je taky zajímavý, protože ten bík v podstatě byl původně jakože jako nějaký masný bík, ale časem z něho udělali jako toho bojového bíka, tím, že vybírají agresivnější a agresivnější jedince a ty mezi sebou kříží, aby prostě z toho nějaký ten boj dostali.
Ale problém je v tom, že se z toho stává opravdu jako biznis, který musí být nějakým způsobem dotovaný. A to vlastně trvá doteď. Tak, potom účastníci koridy. Účinkuje tam hrozně moc lidí, je to teda jakože až neuvěřitelný, jaký všechny funkce tam může někdo mít, takže no ve zkratce. Černě máme vyznačený nedobrovolný účastníky koridy, čili býka, koně a mulu. Ta je teda hodně jako marginální funkce, ale i ta se tam vyskytuje. A pak máme teda toreadora. Těch je tam několik typů, jak říkám, jsou to vlastně jakýkoliv účastníci, kteří s těma býkama aktivně bojují, nebo jak bych spíš řekla, který jim aktivně ubližují. Matador, který má tu čest toho býka zabít. A potom ti toreadoři se vlastně rozdělují na picadora. To je vlastně člověk na koni, který v první třetině zápasu má za úkol tomu býkovi přeseknout šlachy na krku. Takže ten bík potom není schopný zvednout hlavu a není schopný útočit tak, jak bík útočí těma specifickýma pohybama, takže ho trochu zneškodní. V téhle první části bík ztrácí tak 2 litry krve. Má kolem 19-20 litrů krve pro představu, takže je výrazně oslabený. Jestli si takhle dokážete představit, že ten bík vlastně se tam dostane a předtím byl na pastvě, takže on absolutně netuší, co se s ním děje. Další aspekty si zmíníme potom, ale ten picador ho teda prostě oslabí. Pak přijdou ty banderieros a ty do něho zapíchávají takový specifický střapatý hůlky, řekněme, aby ho zase rozvášnili, aby ho vyhecovali, protože on už jako má docela dost. A potom přijde na řadu ten matador a jeho úkolem je toho býka do 5 minut zabít. Když se mu to nepodaří, tak má ještě 2 možnosti. Většinou to probíhá tak, že on se třeba snaží toho býka zabít, nejde mu to, lidi začnou křičet, pískat, takže oni občas spanikaří a zabít ho nezvládnou, tak potom přijde na řadu zase někdo jiný, kdo ho dorazí. Je to jako docela neskutečně hrozný představení. Tak a potom jenom potom pro představu, kolik lidí to třeba zaměstnává, tak tady máte všechny tyhle osoby. Různý pomocníky pomocníků, který opravdu mají funkce jako pomáhat toreadorovi si oblíct jeho typický růžový legíny a tak dále. Potom chlapíky, co se starají o meče a tak areneros, který po každý té koridě, která má vlastně v každý koridě je 6 bíků a 3 toreadoři. Každý z těch toreadorů zabíjí jednoho bíka a po každém tom bíkovi ti areneros přijdou a uklidí tu krev a tak, aby to vypadalo pěkně. Pak jsou tam kritici, třeba televizní, většinou komentátoři, lidi z rádia a tak, jako by to byl prostě fotbal. Chovatel tam bývá taky často přítomný, stává se, že ten bík, jelikož ten chovatel je jediný, koho zná, tak k němu třeba utíká pro pomoc. Úplně totálně úchylný divadlo. Veterinář, ten je tam pro případ, že se něco stane koni, ne bíkovi. Tak, tady jsou ty nástroje, o kterých jsme se bavili, které jsou od 18. století nějakým způsobem ustálený. Takže divisas, to je tady ta... Tady ta taková věc, kterou mu zapíchnou a která nese symbol jeho stáje, aby lidi věděli, od kterého chovatele je. Pak tady máme muleta kapoté, to je to, co známe u nás, to je určitý druh takového toho hadru, který ho dráždí. V první třetině je to ten kapoté, kterým oni vlastně, když tam přijdou, tak ho tam tak prohání, aby viděli, jak reaguje, jak moc je prostě divoký nebo není. Potom ta puja, to je takový druh kopí, který to je vlastně tohle. Jak vidíte, tak to má ostří, myslím, 10 cm. A pak takovou zarážku, aby ho nepropíchli, aby mu jenom přesekli ty šlachy. Takže to fakt jako, že úplně mučící nástroje. Každopádně ten rechon, to je to stejný, ale je to při té koridě, kdy ten hlavní toreador je na koni. Ale rozdíl tam není. Banderias, to jsou asi taková jako nejznámější věc. Tomu pak vždycky visí z těch zad. Toho má rozdráždit, když už ho takhle jako poškodí, tak aby potom nestratil tu bravuru, tu divokost a aby bojoval dál. Pak tady je ten estoke, to je takový kord, kterým ho nakonec má teda ten matador dorazit. A když se to nepodaří, tak nastupuje ten cachetero, neboli la puntia, a tu mu píchnou prostě zezadu do hlavy a to už je teda, když se jako nepodaří, když toreador není dost dobrý.
Tady třeba jenom takové ukázky z učebnice pro toreadory. Čtyři možné způsoby, jak tu ránu vyjíst, plus ještě tady tenhle. Buď tomu zasáhnou srdce, nebo mu přeseknou nějaký šlachy, teda nějaký tepny, anebo mu zasáhnou plíce. To pak můžete vidět na tom obrázku vpravo, jak vypadá bík na konci koridy. Nebo jedna z možností. Tam na krku vidíte, jak mu trčí teda ten kord. Může to trvat docela dlouho, než umře. Jako viděla jsem záběry, kdy se to třeba nepodařilo a ten bík tam 10 minut se válel, křičel. To je druhá věc, oni hrozně křičí. Takže se pouští většinou hudba, aby divák neměl prostě zkažený představení. Pak jsou ještě různé techniky, jak ho doráží, to asi netřeba úplně pitvat. Je to zkrátka jako minimálně pro nás naprosto otřesný divadlo. Vůbec jsem to nepochopila. To je taky z učebnice, techniky, jak co funguje. Tak, potom teda v rychlosti průběh koridy. Prvně se vybere bík, losuje se, aby teda bylo, aby se nemohlo podvádět, aby ten každý z těch tří toreadorů nevěděl, který bík z jaký stáje na něho vyjde. Pak je zkontroluje veterinář, odebere jim krev. Potom je to pasejo, despeche de arena, to je jenom, že kontrolují, že tam nikdo není. Pak je to pasejo, kdy oni se tam slavnostně ze vší pompou prochází a v podstatě se ukazujou. A potom teda už jdou na věc. Nutno dodat, že ono to ještě ani jako není tak, že by ten bík tam v podstatě byl nějak vpuštěný a chtěl bojovat. On do té doby žije někde venku v přírodě se svým stádem. Oni ho potom odchytí, dovezou tam, drží ho ve tmě a pak otevřou ty dvířka a vyženou ho, takže on je oslepený. Pak se jako ukázalo, že se často jim dává třeba vazelína do očí, aby neviděli, aby nemohli prostě dobře mířit. Oni jako bíci sami o sobě jsou krátkozrací, takže jsou v nevýhodě úplně ve všem. A takže když si to představíte, jak oni vyběhnou, nevidí, než se rozkoukají, tak už do nich jako jedou, už je začnou prostě řezat. Tak a pak je teda ta první třetina, jak jsme si říkali, to je ta, kdy ten pikador, ten toreador na koni mu potom, co ho trošku poškárlí a udělá takový to divadlo pro publikum, tak mu přesekává tu šlachu. Což jako asi netřeba říkat, jak je bolestivý. Je to, a i tohle je docela hluboká rána. Pak jsou ty píchání těch banderias. Může jich mít až 8. Většinou se spokojí s 6. To mimochodem ještě bývala praktika, kdy byly takzvaný banderias negras, černý banderie, který kolikrát obsahovali střelný prach. A fungovalo to tak, že to tomu bíkovi vytrhávalo prostě kusy masa ze zad. To už je teda zakázaný, že to bylo příliš barbarský. No. A tady už vidíte teda ten poslední akt. Tady už ho propíchl, tady se na to chystá, vidíte, že ten bík na něho kouká. Vůbec neví, která bije, protože jak by to asi mohl vědět. Oni, a i když přežijou, tak se už nikdy nedostanou na ten zápas. Takže pro ně je to všechno úplně nová zkušenost. Tak, potom, co se samotných bíků týká, tak jak říkám, je to jako biznis, je to prostě takové chovatelství, kdy oni šlechtí je, aby byli co nejbojovnější. Takže už samotný ten chov, jakože ono se taky argumentuje tím, že ty bíci žijou hrozně hezky, na rozdíl od zvířat v mléčném nebo masném průmyslu. To je samozřejmě pravda, až teda na pár momentů v jejich životě, kdy, jak to říct, no, to je... Prostě oni je vybírají v různých částech života, jestli teda jsou vhodní pro ten chov. Jakože když se třeba chcou mazlit, nebo jsou moc krocí na jatka. Všichni, kteří neprojdou vlastně tady tou selekcí, tak skončí na jatkách. A potom... Ono je tam toho hodně, co by se dalo říct, nemáme na to tolik času, tak to kdyby někoho potom něco zajímalo, tak se ptejte. Je třeba pro mě úplně jako neuvěřitelně bizarní, že každý ten bík má jméno. Oni jim prostě dávají jména, většinou takový škádlivý anebo takový vznešený. Jako já nevím, tanečník, rozbíječ podlách, střelec, anebo takový prostě jako piruetka a takový, jako, že prostě si je pomenujou a pak z nich v podstatě dělají takovou celebritu. Mluví se potom o nich v podstatě, když třeba jako bojujou hodně dobře, jakože jsou to fakt jako, že tenhle teda byl borec. Ono dá sežrat či nesežrat.
To je taky docela zajímavostka, že každý býk, který umře při býčí koridě, což je v podstatě každý býk, tak je potom odvezen na jatka a sežrán. Prodává je do specializovaných restaurací. Na to, že z něho dělají takovou modlu v podstatě, ke který vzhlíží, a ještě se jako argument používá, že ten býk může umřít se ctí. Takový podivný lidský koncept. Ale i když jako kdyby říkají, jak ho milujou a jak k němu vzhlíží, tak ho na konci sežrou. Tady teda jenom, když tak klidně se jako nedívejte, kdo to nesnesete, jsou to určitě otřesné záběry. Stává se, že si zlomí nohy, jenom tam naběhnou, protože jsou zmatení, do něčeho narazí, nejsou zvyklí ani na ten povrch, po kterým běhají. Nebo tím, že jako oni se třeba snaží schovat, tak naráží do těch stěn, tak si třeba úplně zničí rohy. To je jenom tak, jak jako s láskou teda vypalujou, většinou mají to číslo, ale přes celé tělo. Tady teda neostrý záběr. Potom zranění toreadoru bude další kapitola. Nemusíte se stydět, když si to užijete. Jo, takže takhle vypadá býk vlastně v té finální fázi. Je to už hodně utýraný zvíře. Tady vidíte, prostě takhle se netváří bojovník, který bojuje se ctí o svůj život. Je to prostě vždycky jenom vystrašený zvíře, který nemá kam utíct. A to je na tom to nejhorší, že on nemá ani šanci nebojovat, ani šanci utíct. On tam prostě vždycky v podstatě umře. Tady mu dokonce zapomněli v zádech ten první kord. A tady jenom pro zajímavost, když se podíváte na ty lidi v pozadí, jak si to užívají. To je za mě úplně jedna z nejhorších fotek. Ty smějící se pánové v pozadí a ten toreador, ten výsměch úplně jako, to jsem ti to ukázal. No zkrátka, takhle tam ti býci umírají. Tady tohle je jeden z mála přeživších. Já jsem někde měla statistiku, myslím, že v roce 2020 to přežilo 7 býků. V roce 2001 to byly, myslím, 2. Jak dochází k tomu, že to ten bík přežije? Dochází k tomu tak, že je natolik statečný, že lidi, a tohle mi přijde teda taky hodně barbarský a úplně jak z jiný doby, lidi v publiku mají bílé šátky a když usoudí, že ten bík už vydržel dost, že teda jako si zaslouží přežít, tak mu udělí milost. Udělí mu milost, jako by to byl nějaký zločinec. Tohle je kautivo, jeden z bíků, který to přežili. Tohle je, myslím, tak po měsíci léčby. Vidíte, jak má ještě celý krk nateklej. Každopádně pak se o ně teda starají úplně jako zase o nějaký celebrity a vyléčí je a když to přežijou, oni to ani tak často nepřežijou, tak se z nich stávají plemenní býci, dostanou svých 21 samiček, vrátí se na pastvu a plodí vlastně potomky pro další býčí zápasy, protože dokázali, že mají ten dobrý gen. Je to samozřejmě velká čest pro chovatele. Takhle teda vypadá náš hrdina, který koridu nepřežije, což je víc jak 99%. Je prostě odvezen na jatka, stažen z kůže, naporcován, prodán, sněden. Slavní býci bývají často, jejich hlava vycpaná, používá se jako dekorace do restaurací, nebo můžete si ho koupit domů, dívala jsem se, dá se to koupit i přes internet. Tady ten, na který ho ukazuje, ten se jmenoval Avispado a zabil jednoho z hodně slavných španělských toreadorů. Takže je z něho taková celebrita, jakože mluví se o nich, jako doteďka je to prostě pojem mezi španělským a taurinos. Tak, potom další oběť koridy je kůň. A jak jsem říkala na začátku, je teda buď to korida, kde ten hlavní, ten matador, je na nohách, to je vlastně to, co jsme doteď viděli, ale vždycky ten, co mu přesekává ty šlachy, tak musí být na koni, protože to musí dělat z výšky. A ti koně bývali hrozně často zranění. Každopádně teda v dnešní době se používá takzvaný peto. To je taková ochrana, kterou ten bík těma rohama nepropíchne, ale ten bík je jako kdyby natolik rozuřený, že útočí i na toho koně, protože on samozřejmě neví, že ten kůň není součástí toho, co mu ubližuje. On respektive teda je součástí, když nedobrovolnou. Tady u toho Rechonea, to je ta korida na koni, tak byl teda obrázek koně, který se používá, nevím, proč se nezobrazil.
technická podpora. Je to možná dobře, protože to je zrovna kůň, který utíká arénou a vláčí za sebou vlastní střeva, protože ti nemá žádnou ochranu, takže strašně často se stává, že ten bík mu prosekne bříško a ti potom umírají teda hodně často. Jinak teda ještě zpátky tady k těm koním, co se používají na tu klasickou koridu, tak vždycky mají zavázané oči, aby neviděli, a zacpané uši, aby neslyšeli. Protože kdyby viděli a slyšeli, tak se budou bát, takhle tam stojí, protože neví, co se na ně řídí. Je to taky poměrně hrozný a i tak často umírají. Mají na sobě asi 200 kilo s tím toreadorem, takže často tam i padnou vysílením, protože to je prostě pro koně už docela hodně. Samozřejmě jsou pak situace, kdy ten kůň spadne na zemi a ten bík se na něho vrhne a nikdo ho od něho neodláká, když už si umane, že teda ne. Tak, potom další kapitolka, toreador. Pro nás řekla bych rozhodně deviant, leč ve Španělsku hodně často hrdina. Jsou to taky jako takový celebrity, já to přirovnávám většinou asi jako k fotbalistům, takový prostě machírci, můžete se o nich dočíst, o jejich soukromém životě v médiích, hodně se to řeší. Za mě teda absolutně jako nechápu z různých důvodů, proč se jim přisuzuje takový kredit. Zajímavý na tom je, že teda být toreadorem či nebýt je často rodinná tradice, a to je další problém spojený s koridou, protože je to dostupný v médiích a tak, a děti to vidí odmala. A za předpokladu, že vyrůstají v rodině, která má ráda býčí sporty, tak jsou indoktrinovaní už od malička, že je toto pravý, že to už jejich pradědeček dělal a že být toreadorem je prostě úžasná možnost, co udělat se svým životem. Pak teda mají samozřejmě možnost jít studovat. To je další z takových zajímavých věcí, protože na toreadora můžete studovat od 14 let. Od 14 let se můžete začít učit, jak zabíjet efektivně. Nejprve se to učí na telátkách a na mladých bíčkách, což je taky jako v podstatě strašná řezníčina. Ale tak to je. Nevím, jestli to, že jako jsou na to studování, je lepší nebo horší, než kdyby to mohl dělat kdokoliv. Ve finále je to asi trochu jedno. Takže je to v podstatě profese, jakože toreadora už nemůže dělat kdokoliv, kdo je šikovný, musíte na to mít prostě studia. Tak, jak jsem říkala, jsou to celebrity, pak si jich pár ukážem. A třeba docela zajímavý je, že si často berou buď to nějaký šlechtičný, níže postavené ve Španělsku, a nebo hrozně často si berou nějaký popový zpěvačky, herečky a tak. Jsou to pak přesně takový ty párečky, který nechcete. Tak a ženy a býčí zápasy, obecně se to bere jako mužská záležitost, ale už od 17. století bývaly ženy toreadorky. Potom v průběhu dějin se to občas zakázalo, že žena nemá co dělat na koridě. Pak se to zase vrátilo, no v dnešní době jich pár je, ale je to teda asi třeba jako 2%, tak hodně, ale jsou i toreadorky. A musím říct, že vidět ženský dělat, tak to mě tak nějak zasáhlo ještě asi víc, než u těch chlapů, který člověk vídá normálně. Tady jenom teda na ukázku. Takhle chodí oblíkaný klasický toreador. Si říká, že to je jako symbol mužnosti. Legíny neschovají nic. Takže prostě jako taky mi to nepřijde v podstatě jako úplně jako běžný oblečení, v kterém by lidi vystupovali. Každopádně tenhle oblek je teda z 18. století. Se začali oblíkat tímhle stylem a teď je to předepsaný, nemůžou tam mít v podstatě jinak oblečený. Liší se barvy, ale je to taky celá věda. Všechny ty části oblečení mají pomenování, někdo to musí vyrábět. Od bot až po čepice. Tady vidíme teda dalšího takového mača, který třímá v každý ruce jedno ucho, který právě useknul bíkovi. To je taky další specifikum, když toho bíka zabijete dost rychle a dost dobře, tak vám ten prezident, který to dozoruje, může udělit možnost mu uříznout jedno ucho. Když jste lepší, tak dvě uši, a když jste teda fakt dobrý, tak aj oháňku. Ty bíci u toho často nebývají ani ještě úplně mrtví, protože to nikdo nekontroluje. Takže asi tak. To je teda zrovna takový můj neoblíbenec v rámci všech mých neoblíbenců.
A tohle je můj oblíbenec v rámci mých neoblíbenců. José Padilla, to je naprostá celebrita. Myslím, že dostal uštědřeno asi 39 bodnutí rohem, což už je aj na toreadora hodně. Ale to je prostě taková ta image. O oko teda taky přišel mimochodem při bíčích zápasech. Tak, tady teda na ukázku, jak vypadá takový zranění, když už nastane. Bývají vážný, ti toreadoři samozřejmě taky umírají, jako ono to není teda o tom, že by to pro ně nebezpečný nebylo. Ale myslím si, že od roku 1966 jich umřelo asi 134. Bíků pro představu umírá každý rok 70 tisíc. Nejenom teda při koridě, ale při ostatních oslavách, o kterých asi jste nikdy neslyšeli, ale je to ještě někdy horší. Tak myslím, že skoro ale žádný z těchto úrazů, co tady uvidíme, nebyl smrtelný. Jako stane se, ale ono je to taky jako pravda, že při těch zápasech a potom při těch dalších ještě pod druzích, tak je neuvěřitelné množství zraněných lidí. Ale taky někdo musí platit za tu jejich léčbu, že? Takže ono je to celý v podstatě úplně špatně. Ale i ten to přežil. To je teda jedna žena na ukázku. Je taková velká celebrita. Tak a moje nejméně oblíbená kapitola, co se týká bíčích slavností. Ono jako Španělsko sice působí jako taková idylická přátelská země, ale v něčem je opravdu jako neuvěřitelně barbarská. Nevím, jak se to mohlo stát, že zrovna tam se takové tradice ujaly, ale doteďka bylo třeba v nějaké vesnici tradice, že v rámci svých oslav, které jsou většinou spjatý s nějakýma svatýma, tak vyhazovali živou kozu z kostelní věže. Ta koza tam pak většinou umírala v agónii, málo kdy se zabila úplně, to už je teda zakázaný. Ono postupně dochází k tomu, že už se nějaký zakazujou, ale jde to hrozně stuha, protože Evropská unie může něco namítat, UNICEF toho namítá třeba docela hodně, ale tím, že je to chráněný ústavou, tak to nemůžou zakázat. Můžou jenom doporučit, aby na to nechodili děti a tak. Takže první máme teda koridu, to je víceméně to, co jsme si teď ukázali. To je jakýkoliv přímo jako zápas s bíkem. Potom tady máme Toro de San Fermín. Předpokládám, že většina z vás slyšela o běhu z bíky v Pamploně, v Navaře. Tak to je taková věc, že my to sice známe jako běh z bíky a většina lidí si představí, že je to jenom ten běh tou ulicí, kdy utíkají lidi a za něma se ženou rozhoření bíci. No to zase není tak jednoduchý. Ti bíci jsou tam opět přivezený z pastvy. Jsou poprvé ve městě, oni jako v podstatě vůbec neumí se pohybovat v ulicích, je to pro ně nový prostředí. A za něma se ženou rozuření Španělé a turisti, kteří je šikanujou, mlátí, bodají. A další se ženou před něma, takže jim nezbývá nic, než utíkat. Ale zase, oni se kolikrát u toho strašně polámou. Tady vidíte napravo třeba bíka, který si zlomil obě nohy. Zůstal tam ležet v ulicích, než teda zavolali veterináře, respektive tady nějakého řezníka, který ho dorazil. Můžete vidět, jak ty ostatní bíčci na něho koukají. No a takhle to vypadá. Je to teda hrozný jako takový veselý. Myslím, že Pamplona má třeba 200 000 obyvatel a v době těchto slavností, které se konají od 6. do 14. července, jestli se nepletu, tak se tohle děje každý den. Mimo jiný problém je v tom, že ti bíci tam nejsou jenom, aby prohnali turisty a lidi, kteří si chcou zaskotačit. Oni potom za pár hodin jdou na tu koridu, kde je zmasakrují, tak jak jsme si ukazovali. Takže tohle je třeba aspekt, o kterém hodně turistů, kteří tam jdou, to podpořit neví. Takže tam aktivisti třeba hodně dělají osvětu, aby si byli vědomí, že tady ti bíci všichni večer umřou. A to už budou dost vyčerpaný po tady tom kilometrovém běhu. Jestli zbyde čas, tak tady máme potom videa alternativ, co se, jak, anebo já vám to pustím, to jenom tak na ukázku, tak jsou různý, protože tady ty encieros, ty běhy s bíkama se dělají v různých částech Španělska a ne všechny vesnice mají třeba peníze nebo města na ty bíky si je koupit, tak se vymyslí takový různý alternativy. Aha. Tak nevím. Tak si to asi nepustíme.
Každopádně jsou to třeba lidi v nafukovacích oblecích bíků, který prohání ty ostatní, takže jak kdyby tam mají takový to vzrušení, ale bez zvířat. A nebo to se mi hrozně líbilo, takový obrovský koule, který se valí těma ulicema a ty lidi před něma utíkají. Ono teda se taky často stane, že se nějak zraní, protože je to vlastně to, co chcou, ten adrenalin a před něčím utíkat. Ale je to bez bíku, takže co by ne. Tak, to teda nevím, jestli nám bude pustit. To bylo video z těch San Fermínů, kdy je vidět, k jakým úrazům tam občas dochází pro ty lidi, že je to úplný šílenství, že do toho vůbec jako někdo jde a že se to podporuje. Protože třeba myslím v roce 2014, kterýho to je, tam bylo třeba 48 lidí vážně zraněných. Takže je tam odváželi jednoho po druhém do nemocnice. Takže je to vlastně jako takový úplně jako zbytečný risk a i pro ty lidi. Jako... Tak, tohle je taky teda docela hrůza. Toro embolado, toro de fuego, jako ohněvý bík. To je prastará tradice, kde zase jako by měl symbolizovat nějakého boha slunce a přivazují mu prostě na rohy nějaký zápalné věci. Zase oni to mají vždycky dotažený do úplné dokonalosti. Ten bík je předtím zavřený v taký bedně, kde se nemůže hýbat, je tam den bez vody, bez jídla, aby byl zesláblej. A oni ho pak přivážou k takovému speciálnímu kůlu, aby se nemohl ani pohnout a různým způsobem mu upevní ty hořlaviny na hlavičku. Pak to zapálí a pustí ho, takže on je úplně rozběsněný, protože zase je to zvíře z pastvy. A je to bíložravec, který prostě není vůbec zvyklý na oheň, nikdy ho neviděl a samozřejmě ho to pálí, že jo. Ty rohy nejsou úplně necitlivý a všechno ostatní je víc než citlivý. Takže on tam hrozně jako křičí, většinou prostě vyběhne a naráží do všeho okolo, snaží se to uhasit, takže kolikrát dostane třeba i infarkt, umře tam. A nebo se zabije třeba o kandelábr nebo o zeď, protože se prostě snaží to ze sebe setřást. Takhle ho tam prostě pohání několik hodin. On už pak většinou jenom stojí a čeká ho, pak ho tam v ústraní zabijou. Ne vždycky ho teda zabijou. Někdy to mají tak jakože symbolicky, že mu to tam uvážou. Je to i dělaný třeba u nějakých tak, aby je to nepopálilo a po chvilce to zasnou a vrátí ho na pastvu, ale většinou to nekončí dobře. Tady můžete vidět, jak se tím prostě baví, jakože ještě vždycky taky tam jsou vždycky vidět u těch videí ty hrdinové, co prostě přiběhnou ze zadu a začnou ho tahat za ocas nebo ho něčím píchat. No hrůza. Tady tohle teda není alternativa, to je, kde ukazují dětem, jak se to dělá, na to se dělají kurzy, kde můžete své děti zapsat, aby se to naučili, aby potom jako dospělí už mohli participovat. To je teda ze stran aktivistů taky hodně často napadaný, jakože je to samozřejmě trošku nevýchovný. Tohle je alternativa, v Jižní Americe se používají většinou jenom takový makety s ohňostrojem nahoře, aby jako bylo té fiestě učiněno zadost, ale bez bíků. Tak, potom další příšernost, Toro de la Vega. To je tradice někdy z 15. století, kdy zháněli ty bíky z nějakého útesu, aby je tak zabili a snědli. Nějakým způsobem se to uchytilo. Naprosto deviantská záležitost. Vlastně pointa je, jakoby, že toho bíka z bodu A ženou do bodu B. Ten bík je tam jeden, těch lidí je tam třeba několik stovek a mají různé zbraně, bodáky, hází po něm kameny, je to v podstatě takový linčování. Z nějakého důvodu opět. A potom teda myslím, už několik let je nelegální, aby ho ty lidi zabili, takže ho potom někdo odstřelí na konci. Nebo nějak odborně zabije. Tento Toro de la Vega je od roku 2016 zakázaný, ale teď usilují v Tordesillas, v té vesnici, kde se to děje, aby se ten rituál obnovil. Odkazují se na nějaké zase dávné tradice. Ono to většinou funguje tak, že abyste to měli umožněný dělat, tak musíte dokázat, že se to dělo posledních 200 let. Tady je to úplně scestný, protože ta tradice byla jiná a oni z toho dělali něco úplně jiného, ale teď chcou ještě ten počet bíků zdvojnásobit, chcou zase vrátit to, aby ho ty lidi mohli zabít, takže proti tomu teďka počítám, že bude hodně nějakých aktivit. No, takhle to prostě vypadá, taková trošku přesila. Bus a la mar, to je jedna z méně drastických tradic, ale je to taky úplně stupidní. Prostě ženou bíky, teda to nejsou bojoví bíci, to jsou obyčejní kravičky, a snaží se nějakým způsobem dostat do vody. Takže jako dráždí, uskakují před něma,
a pak skočí do vody. Oni většinou teda neumírají, ale i tak je to naprosto jako zbytečný stres a ponižování. Toro de San Juan, ten už je teda momentálně zakázaný, ale to spočívalo taky v tom, že to bylo jako v rámci těch encierů z toho běhu ulicema a byli to býci, po kterých stříleli prostě takový šipky, docela hluboký. A ten bík se tam taky plahočil celý den, kopali do něho, bodali do něho, házeli prostě na něho ty dardost i šipky. A to byla prostě ta tradice a pak ho taky na konci teda zabili. Další z takových libůstek je ten Toro de Cuerda. To jsou vlastně býci, kteří jsou tam zase nahnaní, mají uvázaný napevno provazy na rohách a táhnou je ulicema několik kilometrů. No jako pro představu, v těch ulicích je třeba 50 stupňů. Takže ti býci jsou většinou dehydrovaní, úplně odvaření. A oni tím provazem jim vlastně, když oni jako nechcou jít a chcou stát nebo se chcou schovat, tak je vyvlečou. Když zase jsou moc útoční, tak je tím jako kdyby zabraňují se bránit. A prostě je tam jako, to se nedá říct jako jinak, než šikanujou. A to je taková jako ještě oblíbená aktivita, že jak oni jsou dehydrovaní, takže před ně hadící stříkají vodu, oni se jdou napít a oni jim tu vodu vypnou. A směje se tomu celá vesnice. Jako. Tak, potom, škoda, že nám ty videa tady asi nefungujou, možná ještě na konci zkusím. Taková jako jediná pro mě přijatelná věc jsou tady ty recortadores a to je to, jestli jste viděli pozvánku, tak to, co tam běželo, to je v podstatě jak kdyby, když už bychom jako chtěli přistoupit na ten souboj muže a býka, tak tohle by asi tak dávalo nejvíc smysl, protože ti chlapi, a teda ve velkém procentu i ženy, nejsou nějak ozbrojení a v podstatě ty býky jenom dráždí a když k ním doběhnou, že je naberou na rohy, tak oni udělají taky ty specifické pohyby, prostě před nima utíkají. A nebo přesně skáčou salta a nic jiného se těm býkům nestane. Takže samozřejmě tam ten aspekt, že to zvíře vůbec neví, proč tam je a je vyděšený, rozrušený a útočí. A všude okolo tisíce lidí, kteří hřvou a tleskají a pískají, ale dál to nezajde. Jo, že přesně dělají prostě různý salta a tak dále. Tak a všechny tady tyhle zmíněné oslavy, fiesty, především teda ta býčí korida, tak přitahují velké množství turistů. A to je vlastně dost velký problém, protože pravděpodobně nebýt turismu a nebýt toho turismu zaměřeného na býčí slavnosti, tak už by asi přestali existovat. Ale já teďka nevím, kolik těch turistů tam ročně, myslím, že to bylo třeba z roku 2020 třeba až jako miliony, v podstatě miliony turistů, a i teda jako interních španělských, ale především z celého světa, co tam jezdí, si zaběhat třeba na ty San Fermíny, který mimochodem proslavil pan Hemingway ve své knize Smrt odpoledne, a nejenom travní. Takže příliv turistů je prostě momentálně asi největší problém a proto jsem si říkala, že se to v podstatě týká i nás jako turistů. Ono v podstatě, jako i když třeba jedete do té země a nemusíte se těch oslav přímo zúčastnit, ale když vás zaregistruje jako turistu, tak se to dost často potom spojuje a zkresluje to potom ten obraz, kdy a kam lidi jezdí a co chcou vidět. Turisti z Evropy už tolik po koridě netouží, protože už je to přeci jenom považováno za příliš barbarské a jistá senzibilita ke zvířatům už tady existuje. Nebo aspoň jako mi přijde, že málo který evropský turista tolik touží potom vidět někoho zemřít tak hroznou smrtí. Ale zase se začalo cílit na asijský turisty a zdá se, že to byl docela dobrý tah, protože teď je velký zase příliv turistů z Asie a mimochodem teda i z Ruska. Dělala jsem si takový malý průzkum, co se týká cestovních kanceláří u nás a vyšlo mi z toho teda taky docela nepěkné věci. K tomu se pak ještě vrátíme, ale mimochodem jenom tak na ukázku Fisher, tak ten tam tak krásně propaguje Toridu. Celý to tam popíše, tak jak jsem vám to popsala a zakončí to
To myslím, v nejlepším případě bík zůstane v němém už zůstat, jako by žasl nad tím, co se právě stalo, a pak padne mrtvý k zemi. Proto neváhejte a navštívte koridu v Andaluzii. K tomu se ještě vrátíme, s tím bych ráda trošku něco udělala. Tak a potom teda očekávání versus realita. Ona tím, že korida je prezentovaná jako takový divadlo a rituální zápas člověka se zvířetem, nebo člověka s rozběsněnou bestií, tak si to lidi mnohdy idealizují. A i když očekávají, že to nebude třeba úplně pěkný, tak mám pocit, že často vůbec neví, že ten bík na konci vždycky umře. A že umře takhle hroznou smrtí. Takže my jsme třeba párkrát měli demonstrace, když se konala korida, tak před vchodem. A byli jsme tam, a i když ty lidi potom vycházeli ven, někteří teda vycházeli hodně rychle, strašně lidí brečelo. Strašně lidí bylo z toho úplně jako zhroucených, ale už zaplatili, takže už odvedli svou část. A tomu by bylo asi potřeba jako především zabránit. Já jsem třeba na univerzitě tam měla spolužáky, kteří se na koridu vydali s tím, že jako chtěli teda zažít to pravý Španělsko. No říkali, že se jste jako budou vyčítat do konce života, že nečekali, že to bude něco tak hroznýho. Takže asi tak ne každý tam jde s tím, že chce vidět býka umřít. Oni si to fakt možná lidi trošku pletou třeba s těma recortadores, kde vůbec nedochází k žádnému krve prolití. Tak potom další teda zajímavá stránka, co se koridy týká, tak je financování. Korida se prý jako nikdy na sebe úplně nevydělala, ale v dnešní době už je živá jenom díky dotacím. A měla jsem tady na to krásný video, který ale asi taky nepůjde pustit. A ono je to v podstatě jedno, jenom v rychlosti. Korida je dotována naprosto neskutečným způsobem. Jenom tak teda nevím, jak třeba, co víte o Španělsku, ale od roku 2010 je tam velká ekonomická krize. Lidi přichází o práci, důchody se snižují, není tam v podstatě peníze na důležité věci, ale i tak se dává ze strany vlády 500 milionů euro ročně na to, aby se korida udržela v chovu, což je naprosto příšerný. Platí se to z daní lidí, kteří s tím nesouhlasí. Ono podle průzkumu asi 8% Španělů na ty zápasy chodí, což je strašně málo. Není to jako většinová nějaká záliba. Většina z nich se za to spíš stydí a nikdy by na to nešli, ani by se na to nedívali v televizi. A potom teda taková zajímavá informace, která se nás v podstatě jako členů Evropské unie taky týká, tak jsou částky, které platí Evropská unie na dotace pro koridu. Ono se to rozporovalo už v roce 2016, kdy myslím, že třeba ze strany Německa, kdy zjistili, kolik vlastně z peněz německých jde na bíčí zápasy. Ono to teda není přímo tak, že by je posílali na ty bíčí zápasy. Oni se dávají jako dotace chovatelům dobytka podle hektarů. Ale tady tahle částka těch 430 milionů, tak jde teda na ty prostě na bíky, který skončí potom v té aréně. A třeba 1 milion euro ročně jde na dětské toreadorské školy jako dotace, aby měli kde vlastně studovat. Což je ve chvíli, kdy ve Španělsku jsou ty lidi opravdu na tom špatně, nemá jak zaplatit nájem, není na léky, hodně lidí je prostě bez základní péče, kulturní sektor je úplně v háji. Tak tolik peněz se dává na něco tak nepotřebného a barbarského, s čím samozřejmě většina společností nemůže souhlasit. Takže je to v podstatě jenom jako pár lidí, kteří jsou do toho zainteresovaní. A video nerozjedem, tam byly všechny ty případy korupce, ale je toho strašně moc, je to provázaný. Je to jako takový velký skorumpovaný biznis. Tak potom jenom pro zajímavost, třeba ceny vstupenek na takový zápas. Nebudu vás nutit si typovat, je to tak od 20 do 60 euro za tady to divadlo. Tak a potom, nevím proč to mám Evropský parlament, už jsem to zmínila, no nebudem to dál rozbírat. Prostě dotace na koridu by už měly být dávno zrušený, ale jsou tam pořád nějaké obstrukce
a pořád to dál a dál funguje, takže tak. A je to samozřejmě spojený s politikou. Jak by ne? Mám tam jako chléb a bíci, jednak je to teda hrozně zajímavá kniha od pána, který si teď nepamatuju, jak se jmenuje, a je to historie těch antitaurinos, těch odpůrců bíčí koridy, protože ono teďka taky často zaznívá argument ze strany těch zastánců, že je to taková móda posledních let. Tak to samozřejmě není, ti odpůrci byli úplně od začátku, ale o tom taky až potom. Každopádně chléb a bíci, je to samozřejmě aluze na chléb a hry. V té politice je to tak, že každý se bojí to úplně zakázat, protože tím naštve určitou a samozřejmě většinou vlivnou část obyvatelstva. Takže se to teďka momentálně používá i při volebních kampaních. Je to vždycky v podstatě věc pravice, pravicových stran. Dalo by se to tak úplně rozdělit, že pravice vždycky bojuje za koridu, aby byla zachována jako identita národa a tradice a tak dále. A levice spíš teda ne. Jako neznamená to samozřejmě, že by jste nemohli, že by nikdo z fanoušku na koridě nebyl zastánce levice, ale funguje to v podstatě takhle. Stejně jako monarchie versus republika. Stoupenci monarchie vždycky bojují za zachování tady těch národních tradic, když to republikáni jsou proti. Takže to nehmotné kulturní dědictví už jsme si říkali. Co na to jeho veličenstvo? Tak, minulé veličenstvo bylo velkým zastáncem bíčích zápasů. Ono, minulé veličenstvo bylo zastáncem spousta věcí, které bychom neschvalovali. Tohle je teda mimochodem z roku 2012, kdy v době jak opravdu nejhlubší ekonomické krize ve Španělsku, kdy staří lidi hromadně páchali skoro sebevraždy, protože byli vystěhováváni násilím ze svých domů, protože jim sebrali velkou část důchodu a nebyli schopni si zaplatit důchod, takže opravdu byly kauzy, tak když se ty lidi už s tím nevyrovnali, tak v té době Juan Carlos odjel do Botswany lovit slony. Za státní peníze samozřejmě. Ono se na to teda přišlo tak, že si tam zlomil krček a tím se to provalilo. Bylo to i u nás v médiích, nevím, jestli se na to pamatujete. Takže takový skandál. On potom teda abdikoval a předal vládu Filipovi, který, no tam je to totiž trochu těžký, protože on v podstatě jako má povinnost na ty bíčí koridy občas chodit. Je tam vyhrazená lože pro hlavu státu a měl by se tam občas ukázat. Je mu vyčítáno, že se tam ukazuje málo, ale občas se tam ukáže. A jakože by to zakázal, to se asi určitě nestane, protože je to tak nepopulární krok, že se toho neodváží. Tak a jenom teda potom ústava autonomní oblasti, to už jsem vlastně taky říkala, že ta vláda těch daných 17 autonomních oblastí to nemůže zakázat, protože by skončili u soudu za protiústavní jednání. Tak, tady na obrázku máme nějakého slavného toreadora a pana Abascala. To je vůdce teď nejsilnější ultrapravicové strany ve Španělsku, která se pomalu, ale jistě skrz tam politickou nestabilitu dostává k moci. Je to chlapík, který slibuje dát až 2 miliony ročně na tu tauromaquii, na ten bíčí biznis, když vyhraje. Proslavil se tím, že je to teda strašný homofob, který prohlásil, že radši by neměl syna, než aby to byl homosexuál. Je v podstatě, jako ten jeho volební program je, jak kdyby to obsahal od Franka. On je dokonce proti autonomním oblasti, že chce centrální Španělsko. Je to samozřejmě naprosto proti uprchlíkům. To je takový Orbánův kamarád trochu. Jako jde z toho docela strach, protože jestli se dostanou k moci teď Vox, tak asi všechny snahy přijdou v ní več. To teda je jako za mě docela strašidelný chlápek. Oni jsou taky jako ultrakatolíci, proti potratům samozřejmě, proti rozvodům do velké míry. No nepěkný volební program. Tak, pak tady jenom kapitolka spory ohledně koridy. Takže to je přesně to financování, ty dotace, proti kterým se lidi bouří, protože
jak by se nebouřili. Potom ještě teda jako mimochodem pohled třeba OSN, v podstatě třeba UNICEF se k tomu vyjadřoval ke koridě, jakože nedoporučuje, aby něco takového bylo legální, ale samozřejmě s tím nic, jak jsme si říkali, nezmůže. Doporučovali třeba, aby byla zakázána účast dětem, což se nestalo. Byla vlastně nějak doporučená, že třeba od 14 let, ale momentálně můžete s sebou vzít i docela malý dítě na býčí zápas. Tak, a ono ještě jako druhá věc je, že to můžete běžně vidět v televizi. Já si pamatuju, když jsem tam kdysi si přepínala programy odpoledne a najednou tam prostě býčí korida. A zrovna v tom nejlepším, jak říkají. Takže je to vlastně jako hrozný, že se s tím prostě můžete setkat úplně takhle jako běžně. Že je, jako ty děti jsou tomu vystavený. Kvůli tomu jsou teda taky různý protesty, aby se to nemohlo stát, protože jsou samozřejmě studie na to, jak to může dětskou psychiku ovlivnit. A jako v době, kdy jako dítě vyrůstáte s tím, že to je normální a že ten pán s tím píchátkem je hrdina, tak to tak pravděpodobně potom můžete opravdu začít brát. Zákon na ochranu zvířat ve Španělsku je dost podobný tomu našemu a problém je úplně ten stejný. Zákon na ochranu zvířat je úžasný. Přečtete si ho a říkáte si konečně, než zjistíte, že všechny ty zvířata, kterým se ty hrozné věci dějou, jsou z něho prostě vyčlenění. Takže býk bojově je postavený mimo tenhle zákon, takže se na něho nevztahuje. Stejně jako všechny zvířata používaný člověkem pro všemožný účely a to stejné je úplně u nás. Tak, video teda zase nic a o krizi už jsme se bavili, protože se nekoukám do svých papírů. Tak, to je jenom teda takový skandál, který se dostal až k nám, to je nějaký slavný toreador, který takhle svou asi půlroční, svoje dítě vystavuje už tady tomu divadlu, jakože taky zasvěcení do rodinných tradic. Udělal to už s předchozí dcerou, bylo to hodně kritizovaný jako kvůli bezpečnosti a tak, ale víc jako s ním nic neudělali. Tak, to jsou takový neostrý obrázky dětí, jak se cvičí teda momentálně na slaměným býkovi, jako správně píchnout a posléze na opravdovým býkovi. Tak, a něco veselějšího. Antitaurinos, odpůrci býčí koridy. Jak jsem zmínila, nejedná se o nějakou módu posledních let. Ono to tak bylo vždycky. Spoustu už starých filozofů kritizovalo v dávných dobách obecně jako ten koncept zápasu člověka se zvířetem už proto, že se vlastně člověk zbytečně vystavoval riziku smrti, což se často taky považilo potom jako takový rouhání. Takže prvně ten důvod byl většinou Bůh, že se jako člověk rouhá tím, že riskuje život vlastně jenom pro slávu nebo proto, aby se v podstatě předvedl před publikem. Další posléze argument s postupem času byli lidi taky, že vlastně je hloupý a marnotratný riskovat život. A až teda v poslední době to začínají být zvířata, jako především, že už si lidi začínají uvědomovat, že asi není úplně správný někoho umučit k smrti za tím jediným důvodem, aby se pobavili. Tak, křesťané se k tomu stavěli vždycky hodně odmítavě. A třeba jak tady máme papeže, který býčí zápasy zrušil. Ono to vždycky to zrušení vydrželo chvilku, pak se dostal k moci někdo jiný a celý to obnovil. Ale už prostě v 16. století byl zákaz, protože se jim to zdálo prostě přehnaně krutý a nesouhlasili s tím. Pak třeba, když se dostali myslím, v 18. století Bourboni na španělský trůn, tak to taky zrušili, že je to příliš plebejská a škaredá zábava. Ale pak zase vždycky se to tam nějak dostalo. Pak v době renesance to stejný. Ale ono se to prostě vždycky se našel někdo, kdo potom zase zatoužil a tím lidem tu jejich zábavu zase dal. Tak. Potom tady máme teda pár takových minimálně pro mě nejznámějších organizací, které jsem poznala ve Španělsku, nebo s kterými jsem
se účastnila nějakých těch demonstrací. Což bylo teda mimochodem, nevím, kolik z vás tady na nějaký demonstrace chodí. Já si vždycky říkám, když bychom tady měli nějaký Španělé. My neudržíme ani dvojstup. Oni jsou teda v tomhle jako hodně dobří a umí skandovat, což my rozhodně neumíme. Takže s nima se demonstrovalo teda moc pěkně, mělo to takovou sílu. A těch akcí se tam dělá hodně, jako jsou to kolikrát několika tisícový demonstrace, jak uvidíme potom takovou ukázku. Nicméně pořád to nestačí. A mimochodem třeba ta PACMA, to je v podstatě politická strana, jak kdyby je to animalistická strana bojující za práva zvířat. A je to, já teďka nevím, kolik lidí je třeba volí normálně, ale jako není to úplně zanedbatelný číslo, určitý hlas už taky mají. A je to strana, jejich volební program je teda víceméně jakože bojovat proti bičím zápasům a obecně jako za práva zvířat. To jim docela závidím, tuhle možnost je volit. Tak a třeba ta AVATMA, tak to je sdružení veterinářů proti bičí koridě, tam nějakých 650 lidí, ale ani to v podstatě není jako dost silný hlas, protože tam jako mimo jiný třeba nesmysly, který se o té koridě říkají a který v podstatě to ženou dál a dál, tak jeden vážený profesor z Komplutenské madridské univerzity, pan Ieras, napsal naprosto seriózní studii o tom, že bojový bík necítí bolest. Je to studie, kde rozebírá, proč ten bík necítí bolest. Jako bylo to rozmetané ostatníma veterinářema jako totální nesmysl. On tam aj jak kdyby používal, že říkal, že jak třeba zkoumali tu krev, podle který poznali, že tu bolest necítí, takže mu byla odebírána třeba v průběhu toho zápasu, ale to není absolutně možný, protože k tomu bíkovi se nikdo nepřiblíží, aby mu odebral krev. Takže používal tam argumenty naprosto scestný. Nicméně ti zastánci se toho chytili a doteď to používá jako argument, že ti bíci prostě necítí bolest a přesto nejede vlak. Tak. Už se teda blížíme ke konci, už asi ani neuvidíte nic úplně hroznýho, že to nejhorší máme za sebou. Tak, toho aktivismu je nepřeberný množství, každý dělá, co může. Za mě třeba úplně úžasná ukázka odvahy jsou tady ty skoky do arény. Nevím, jestli jste se s tím někdy setkali v českých médiích. Jsou to prostě lidi, kteří na tu koridu jdou, oni si ani teda nemusí koupit vstupenku a podpořit to, protože ty vstupenky jsou často rozdávané v rámci různých akcí. Trochu mi to připomnělo, jak u nás třeba s cirkusama, když dávají lístky dětem, aby potom ty rodiče si ten lístek koupili a do toho cirkusu šli a podpořili to. Takhle to často funguje i s tou koridou. Nevím, jestli si ho někdy koupí, předpokládám, že to má nějak pořešený. Ale třeba v půlce té koridy strhnou tričko, většinou tam má nějaký nápis jako s nějakým motem proti koridě a naruší jim to vystoupení. Většinou ty reakce jsou dost brutální těch toreadorů, těch lidí na té scéně. Často jsou záběry, kdy je prostě sejmou a ve čtyřech, v pěti lidech do nich kopou na zemi. Občas to končí i v nemocnici. Já třeba právě na začátku svého aktivismu ve Španělsku, tak jsem se seznámila zrovna s chlapíkem, který ho pustili z vězení, kde byl zadržený asi 2 měsíce tady za to narušení koridy. Na jeho pokutu se pak skládaly asi 3 organizace, takže jako řekl bych, že to opravdu jako třeba tejtol zrovna takový hrdinský aktivismus. Tak potom samozřejmě demonstrace. Strašně jako různých druhů. Řekla bych, že jim to jako fakt jde a dávají do toho hodně. Pak si ukážeme jenom takový ty nejznámější. Já jsem teda byla v Madridu, takže on jako samozřejmě čím víc na jich a čím víc venkov, tak tím víc jsou ty lidi tak nadšenci, když to tak zjednodušíme. V tom Madridu samozřejmě už to, jako tam těch asi příznivců koridy moc nebylo, takže reakce byly většinou úžasný. Horší bylo třeba nějaký blokace těch arén, tak tam jsem se kolikrát teda i trošku bála. A blokace teda bývají i kamionu, aby tam ty zvířata nemohly dojít, ale většinou zasáhne policie a stejně se tím nic nevyřeší, ale aspoň se o tom mluví. Potom další část samozřejmě investigace. Ono, když se lidem podařilo dostat se trochu do zákulisí toho průmyslu,
tak se zjistili jako docela hrozný věci. Od takových jako relativně maličkostí, že se těm býkům pilujou rohy, aby nebyly tak ostrý, aby přišli i o tu jedinou zbraň, kterou vlastně disponujou, tak pak takový věci jako, že jim mažou vazelínu do očí, jak jsem říkal, aby neviděli. Po různý druhy jako mlácení, třeba případy, že je mlátili právě do varlat, aby je jako víc vyhecovali. Protože oni tam třeba kolikrát stojí a nechcou do té arény jít, protože se bojí a vidí tam to světlo, asi cítí ty lidi. Takže někdy se jim píchle třeba injekce adrenalinu, nebo naopak zase uklidňující, když byli moc rozběsnění. To samozřejmě jako se nedá úplně zobecnit, to jako jsou případy, ono se to asi už teďka trochu hlídá. Oni teda mimochodem samotní ti taurínosti, co se v tom vyžívají, tak nechcou nic takového, aby ty býci měli ohobulovaný rohy. Oni chcou ten boj opravdu takový jako tvrdý. A to ještě teda další věc, jenom k tomu turismu jsem zapomněla zmínit, že sice turismus tu koridu jakoby podporuje a ona díky němu funguje, ale třeba z pohledu těch jako kdyby milovníků té tradiční koridy, tak už to ztrácí svoje kouzlo, protože turisti nejsou tak nároční, takže už to není tak jako propracovaný. Trošku se to jak kdyby tak fláká z jejich pohledu. No, on jako turismus ve Španělsku toho ovlivňuje opravdu hodně. Už to, jich řekla, že jim to tam trochu přerostlo přes hlavu. Ale zase to teda vede k tomu, že ty koridy se začínají pořádat i na místech, kde to vůbec není tradiční a kde se dřív nepořádali, jenom aby tam ty turisty nalákali, což je teda zase takový špatný důsledek. Tak zpátky teda ještě k tomu aktivismu, pak samozřejmě ta osvěta, a ta je většině z velké části cílená na turisty, aby věděli, za co vlastně se chystají zaplatit a proč to nemají dělat. A samozřejmě potom různý petice, to je vždycky v podstatě taky to minimum, co člověk může udělat. Tak, tady mě opravdu mrzí, že na videa asi nepojedou. Já to pak ještě zkusím. Oni stejně jak mají ve světě těch taurinos ty svoje býčí celebrity, tak pak je pár býků, kteří byli zachráněni před tou koridou. Tohle je třeba Faden, nevím, je to španělský bík, který žije ve Francii. A je to bík, který ho tady pan Christopher si odkoupil od nějakého chovatele, když měl ten bík asi 4 měsíce a choval se k němu prostě jak ke kamarádovi. Měl ho s ostatníma zvířatama tam u domku. No, stali se z nich velcí kamarádi, můžete si ho potom najít. On je v podstatě jak kdyby taková tvář francouzské kampaně proti býčí koridě. Protože zase jeden z těch argumentů je, že ti býci jsou bojovní a nezvladatelní a že se v podstatě narodili proto, aby bojovali. Tady ten Fadien, ten ukazuje, že to tak není. To je prostě úplný mazlík. Spoustu videí, kdy si spolu hrajou, kdy mu třeba hadě pneumatiku. Christopher má většinou červený tričko, aby vyvrátil ten mýtus o tom, že býka červená barva rozběsňuje. Počítám, že tomu už v dnešní době nikdo nevěří. A tím, že vlastně ten Fadien, ty videa s ním se objevují často na veřejnosti, tak si lidi můžou ověřit, že ten bík ve svý podstatě opravdu jako zlej není, když nemá důvod, že jako jeho podstata není na člověka útočit. I jak pejsek, oni spolu chodí na výlety, je to fakt docela pěkný. Tak, tady to ještě k tomu aktivismu, takový můj oblíbený příběh o polepšeném toreadorovi. A je to teda příběh, který ukazuje hodně věcí o koridě obecně. To je Alvaro Muñez, myslím. Byl to teda kolumbijský toreador, který vyrůstal v rodině, která, jak popisuje, žila jenom býčíma zápasama, že od malička v televizi nic jiného nejelo, o ničem jiném se nemluvilo. A takže ona a jeho starší bratři v tom prostě vyrůstali a jako dítě to nespochybňoval. Prostě bylo to jako pro ně všechno. On údajně teda od 4 let byl braný na býčí zápasy, takže tomu uvykl. A potom, myslím, ve 12 se mu poštěstilo někde, že se dostal do kontaktu s býčkama a zkusil si takový jenom tak ze srandy s mladýma býčkama.
ty postoje toreadorské, protože to dobře znal, tak mu všichni jakože začali říkat, že by měl být toreador, že mu to prostě půjde. A tak si řekl, tak co by ne. A přihlásil se teda v Medellínu v Kolumbii na toreadorskou školu, šlo mu to, takže začal být docela úspěšný. A on teda potom, jako to, já znám ten jeho příběh už teda samozřejmě z jeho dnešního pohledu, tak říkal, že mu osud ukázal párkrát, že to není správná cesta, ale že to nevyslechl. Takže říkal, že poprvé měl takovou krizi, když, to bylo v té době ještě v Kolumbii, se dalo bojovat i s kravičkama, že to nemuseli být jenom samci, tak zabil kravičku, s kterou jak kdyby bojoval, a pak viděl, že když ju rozřezávali, že byla těhotná. A uvědomil si, že vlastně zabil jako matku, že zabil někoho, kdo měl v sobě už prostě potomka, a zhroutil se z toho a popisoval tam právě takový to, že jakože brečel, že byl úplně z toho v šoku, že se úplně nenáviděl, ale že za ním chodili ti kolegové a že ho tak popláceli po rameni a říkali mu, to se stane, to patří k řemeslu, jako je to hrozný, ale řemeslo musí žít dál. Takže se ještě nechal tak přemluvit. Potom měl teda ještě podle teda jeho příběhu takový zážitek, kdy bojoval s býkem, kterýho se mu prostě nedařilo zabít. Jo, že byl úplně prošpikovaný, ale že na něho pořád koukal, že doteďka tam tak jako emotivně líčil, jak slyšel ten jeho dech, ale jak viděl, jak pořád prostě chtěl žít, jakože strašně jako bojoval. A říkal, že se tehdy úplně jako zhroutil, že zvracel, že úplně prostě byl z toho odepsaný. Ale už měl jedna turnaj do Španělska, tak si řekl, že už prostě pojede, protože samozřejmě nějaký ekonomický zájmy, že už tam s ním počítali, tak se tam teda vydal. A tam při prvním zápasu ho bík nabral na rohy, vyhodil ho do vzduchu a když padal, tak si zlomil páteř. Odvezli ho, myslím, tehdy do Toleda. Tam ho dávali dokupy. Nedařilo se to a tehdy ho převezli do Miami. A tam právě popisovali, jak vlastně byl mimo ten svůj svět, mimo ty svoje kolegy a tak. A že se ho lidi ptali, jako co se ti stalo, jak jsi přišel, jak jsi ochrnul. A že jim teda říkal, že je toreador. A říkal, že najednou vlastně všichni se na něho dívali úplně jako na zrůdu, jako na sadistu, jako na sériového vraha, že všichni ho úplně odsoudili. A takže si jim to snažil vysvětlit a začal argumentovat, jako že tradice a že ten bík je na to určený a že to tak má být. Ale jako najednou prostě, jak ty lidi, úplně jako jiná mentalita, úplně jiný pohled na svět. Takže vlastně najednou si uvědomil, jak, jak ty argumenty nejsou validní, jak vlastně absurdně to zní. No a jenom tak ve zkratce, tak on se teda potom šel hodně do sebe. Říkal, že měl jako ohromnou potřebu to nějak napravit. Takže teď je to v podstatě i taková tvář boje za práva pro zvířata. To teda myslím vegetarián. A on pak byl starosta, nevím se teda Medellínu, ale v té Kolumbii udělal prostě úplně neskutečné věci. Zasadil se o strašně moc změn, co se týká tradicí, které zahrnovaly nějaké mučení zvířat. Takže to je, jako, ale je to asi hodně ojedinělý případ, že by přímo jako profesionální toreador se stal potom bojovníkem za práva zvířat. Doteďka podle jeho slov obdržuje hodně výhružek smrti. Ono to tak teda mimochodem často bývá, když nějaký starosta třeba ve svým rajonu ty býčí zápasy zakáže, tak ho potom často nejenom jemu, ale i jeho rodině vyhrožujou a je tam takový dost nepěkný tlak. Tak, to je jenom teda Alvaro. Pro mě aspoň jako takový povzbudivý příběh. Tak a tady už teda potom pár obrázek z těch demonstrací, jak to může vypadat. Tak to jsou třeba lidi, ono tady se teda úplně nevynikne, ale ve tvaru býka, černo-červení, aby to symbolizovalo tu krev, vždycky nápisy zase La tortura no es cultura, mučení není kultura. Tak, tady další. Na týhle jsem třeba byla, ta byla úplně mocná. Tam se v podstatě, jak leží ty lidi vepředu, tak to jsme my, který jsme jako v určitých skupinkách reprezentovali, to bylo jako zrovna těch 70 000 zabitých bíků, a oni vždycky jako o tom mluvili, a pak když řekli to číslo těch bíků zabitých při tom, jakým rituálu z těch, co jsme si ukazovali, tak ten určitý počet lidí spadl na zem. Takže to bylo takový, jakože za mě teda hodně působivý. Byli jsme pak hodně obouchaní.
že mi někdo vymazal fotky, když jsem se nedívala. Tak, tohle je taky taková klasika, to si myslím, že občas tyhle velké akce byly k vidění i u nás. Tohle jsou třeba takový hodně divoký akce proti tomu San Ferminovi, proti té Pamploně, protože tam to vře, protože tam jako ten počet těch mrtvých bíků je ohromný. Plus teda to jsem asi nezmínila, ale v tom městě, když nastanou ti San Fermini, tak nastane v podstatě úplný šílenství a je to hrozně spojený s alkoholem a každý rok je tam jakože docela signifikantní počet znásilnění, mimo jiný. Je to úplně jako, že ty lidi jsou prostě úplně rozběsnění. Nevím, nevím, jestli je na to nějaká studie, proč se to děje. Ono samozřejmě jako tam asi ten efekt toho davu bude velký, protože oni mají v podstatě i stejno kroje a všichni se tak nějak jako naladí. A takže aktivisti se toho taky nebojí a jdou do toho takhle na divoko, protože ono samozřejmě zase, tady máme třeba jako úplný nahuláče. Oni teda příští rok, další rok jim to nechtěli dovolit, tak museli slíbit, že budou trochu oblečenější. Tak příští rok to bylo ve spodním prádle. Ale přiláká to samozřejmě zase média, hodně se o tom mluví. A jsou to teda opravdu velký počty. A ještě to se mi vždycky líbilo, že jak je to cílený na turisty, tak to bylo v hodně řečech vždycky, ty informace, které oni sdělovali, které měli na těch transparentech. Tak, a tady to je moje oblíbená. To je teda od francouzských kolegů aktivistů. A to byla taková pěkná kampaň, kde bylo asi 10 různých takhle záběrů, jak kdyby z koridy, ale místo bíka tam byl nějaký dinosaurus a to moto bylo, mysleli jste si, že korida, nebo že bíčí zápasy patří do jiné doby. A pak tam vysvětlou, že jako ač v podstatě by se dalo brát, že už je to něco, co by mělo být dávno v historii, takže se to pořád děje, tak to jsou taky odlehčenější věci. Tohle je teda taková klasika. No, máme v určitých verzích a i u nás. Tak, tady bylo zase video s tím Fadienem. Protože ono je to potom neskutečný, jakože toho býka vidět v téhle roli, jako v té roli někoho, kdo se tak něžně umí mazlit a který si dokonce dává i pozor, aby člověka rohem nezranil a opět teda červené šaty. Tak a poslední teda už takový závěr je, co my jako čeští aktivisté nebo celkově lidi u nás, kteří s tím nesouhlasí, bychom mohli udělat pro to, aby se korida zastavila. Takže najít petice, podepsat petice a sdílet petice. Těch peticí je strašně moc, já se na tom chystám zapracovat, ale je toho hrozně moc, nejenom španělských, ale celosvětových, ono se tomu věnuje strašně organizací, takže by to chtělo to trochu protřídit, co ještě je aktuální, nebo co vůbec jako je relevantní podepisovat a tak nějak dát najevo svůj nesouhlas. A potom samozřejmě to, co já se snažím dělat roky, je mluvit o tom s lidma. A nedopustit, aby nikdo z vašich známých na tu koridu šel. Když někdo nevěří, že je to tak strašný, jak to je, tak si to může vždycky najít aspoň na tom YouTube a podívat se na tom tam. A myslím si, že už tam pak jakože žádný náš turista by prostě nešel. Tak napsat svoji cestovní kanceláři. To jsem pak posledně chtěla poprosit všechny z vás, kteří tady jste, i ty z vás, kteří to uvidíte posléze, zkuste si dát tu práci a najít cestovní kanceláře u nás, které se specializují na Španělsko a které to tam mají jako lákadlo. Není to jenom Fisher, zdaleka ne, je jich mnohem víc. A já se teda potom chystám napsat nějaký dopis, který by si jim mohl, kdyby se tak lidem klasicky nechtělo psát vlastní, aspoň s nějakou třeba obměnou rozeslat, a požádat je, aby přestali koridu propagovat jako zábavu hodnou navštívení a podpory. A že užít si pravé Španělsko můžeme i bez ní. Tak, vyhnout se i nepřímému podporování. Tady se jedná i o takový malý detaily, jako kupování si suvenýrů s bíčí tématikou, posílání pohlednic s tématem koridy a vůbec přestat podporovat ve světě vlastně tu představu, že ty bíčí zápasy jsou něco, co patří ke kultuře, nejenom teda španělská. A
nechat býky na pokoji. Tak a potom taky takový třeba detail, který může hrát roli, je to, že když už se do Španělska chystáte, tak je dobrý si zjistit, jestli v tom místě, který chcete navštívit, se býčí zápasy konají a pokusit se vyhnout tomu, jet tam v termínu, kdy se konají, protože pak můžete být taky automaticky započítáni do návštěvníků koridy, protože on, když si kupujete lístek na koridu, tak většinou nevyplňujete národnost a ty turisty nemá úplně jak dost počítat, takže se trošku dbá na to, kolik návštěvníků bylo v hotelech a kolik jich vůbec do té části Španělska přiletělo. Když už se vám třeba podaří si vybrat termín a zjistíte, že se tam nějaká korida koná, tak se vždycky můžete připojit a pomoct jim na nějaký demonstraci. To by mohlo být docela pěkný. A potom jsme ještě zaučili tady toho, aby jsme zkusili s tím vymyslet ještě třeba různý jiný aktivity. Tak jsem vytvořila teda na Facebooku skupinu se stejným názvem, jako je tahle přednáška. Dala jsem tam teda úvodní fotku, kterou mi potom Facebook zakázal, takže teďka nevím, jak ta skupina na tom je. Mrknu na to tak zítra. Takže budu ráda, když se tam přidáte a tam už bychom se potom dohodli, co by se s tím dalo dělat. Tak tady na závěr ještě hořící symbol a pár z těch desítek a desítek zdrojů, které bylo potřeba přečíst. Tak, doufám, že vás toho moc psychicky nepohmoždilo a doufám, že dostatečně na to, abyste měli chuť s tím mi pomoct něco udělat. Takže děkuju za pozornost a děkuju za účast a hezký večer.